Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Borderlands 1 Game of the Year Edition Enhanced. Doufám, že se vám videjko bude líbit, hodnoťte, komentujte, dejte odběr, like a jdeme na to. Tak než půjdu zase do trash code, tak bych mohl dozbírat ty žurnály. Tak to by mělo být hnedka tady. A je tu ještě nějaký vykřičník? To není, takže tohle by měl být poslední úkol, snad tady v té oblasti. Moje nyní. Uhni. Tady to jsem. A s Bohem. Dahl has asked me to leave. Tak. The transmission said it's time to go. Everyone has left, except the criminals who they've let loose. They won't be my friends. So I had decided to return to leave as Dahl has ordered, but then I found something. I think it is the key to the vault. It proves the vault is real, and that it's here on Pandora and that it can be mine. I also learned that, by my calculations, we are near the 200th anniversary of the last vault opening. Within half a year, approximately. If I leave now, I will never make it back in time. I will stay. Maybe one of the convicts will be my friend. Ah, už dokecala, dobrý. Tak jsem to nechtěl brát, než doplká. Ten rozhovor celý, tak jsem to tu aspoň přejel, všecko. Tak, další pokec. And I allowed him to look about before I shot him in the back several times. I was immediately filled with regret upon doing this because the human contact, no matter how awkward, would have been nice. I've decided his name was Leslie, and he had a troubled childhood where people would make fun of him for having a girl's name. And the torment eventually led Leslie to a life of crime and debauchery. There was a tattoo on his bum that looked not unlike the name Patricia. I might have imagined the tattoo. The experience compelled me to move the vault key fragment I found. Tak, strašně slabý. Ty rakety v tom autě. Tak. A. I seem to be unable to leave camp anymore. I've collected all of the information I need to be able to find the vault. A to je. K začátku. Instantaneous paralyzation upon any attempt to leave my confines. I believe I have some kind of psychosis. Whatever it is, I'm a prisoner of my own jail, and I will not be able to find anything without help from an outside party. I will put out feelers to see if I can get someone on this rock to grant me assistance. Perhaps I can send an off-world message to attract some vault hunters. Some company would be lovely. Tak ten poslední je hnedka tady u toho, no. Pěkné. Davaj. Day 718. I woke up outside the camp today. I don't know how I got outside, but I seem to have overcome my inability to leave. This will be my last recording before I scatter the echo recordings as far as I can. My echo recorder has clearly gone crazy, and if I'm not careful, I too might go insane. I will come back and resume my research when I have rid myself of this two-timing recorder. This is Patricia Tanis, signing out. Okay, ale... Hotovky. Challenge. Tady někde i bílo snad. Co se týče té mapy. Pod rifle. So many. Jasný.
jo, tak. To už ani nevím, kde jsem. Deptive Claptrap. To má Claptrap, no. Jsem to viděl tady někde, ale... tou mapou. Ale možná se ještě objeví nějaký ten questík. Takže uvidíme. Tak. Pryč, pryč. Taky pryč. Každopádně. Je, dáme něco. Trivial, hold heaven. No, necháme trash coast. Je tady dole. Jasný, no ten bod z mapy. Tak. To nemám zobrazené. Dá se tam jet nebo nedá? Je tam něco nebo nic? Aha. Dobře. Nic tam není. Jenom voda. Jasné. Tím pádem tam ten spodek je vyřešen. Skočíme si sem nahoru. To tam dva questy na splnění, vedlejšáky a ještě jeden vykřičník, minimálně. Tam. Jo, to je ještě pod vykřičníkem, takže... tím líp. Že tu není auto na rychlejší přejezd. Počím bejtnout toho Claptrapa. Tam potřebuje záchranu. Na. Zemi, pěkné. Tak, cípni. Těle jsou nepříjemní. A je... že jich tu je.
Critical, nice. Aha, dobře. Tak nepříjemně jsou, když mají stejný level, očividně, ne? Kousek menší a už se celkem dobře zabíjí. Tak, kde pak máme toho klaptrape? Ajeje. Minus. Kde je ten klaptrap? Tady je. No pojď. Repair kit. Je tady kousek. Jo, ty ještě žiješ. Po další, aha. A nějaký šrot. Uj, tady bylo jeden. Ty brdě. To je za pazvuky, jo. Ploštice, nebo co to je? Okay, jak se tam dostat? Tak to je celkem zatočený. Aha, tam z vrchu. No, jak se dostanu tam nahoru? Tady má. Zajímavá textura. Aha, dobře. Tak tady má ne. No ale... se tam nedostanu... tady má. Tak ale... Větě klaptrape asi možná budeš něco... Ty tam nevyskáču tady po té haldě. To asi nejde úplně no. Tam vyskákat. No. A z toho baráku je to daleko. Hezky, že to je nahoře, ale... to vážně mám přeskočit s tadyma? Že ne. To byl blbost. Sestřelit to nejde. Pakuj. Tady nic není. No,
tak to bude dobrá otázka, jak tam vylíst. To tam někde musí dát vyskočit. Takže by odsud. Tam to... A, jsem se dal skákat, nice. Tak, hop. Jo, tak to je v pohodě. Jsem čekal teda, že člověk musí jít trošku dál, no. Si co? Co je? Aha. Vestový. Ale, už. Nějaká fialová odměna by byla. A vypadalo to, že to nebude nic extra. Co to za mnou leze? Cipni. Previd jeden rychlej. Tak, tu máš. Backpack kapacity. No, davaj. Tu nějaký jump. No. A... Rust Commons, Breeder Killed. Aha. Jasný, tak proto jsem ty rusty ještě neměl. Takže tady to se otevřelo až... tím questem, že jsem šel tady tomu chuligánovi pro service pack. No. Dozadu a tady doprava. A tím pádem... Nejsem tady, vůbec mě nevidíte. Říkám, že mě nevidíte. A ještě někde někdo? Ty jsi zase za tím šutem schovaný. A teď. Nikdy si nevšimejte. Já tady jenom procházím. A někdo tu ještě hučí. Někdo na věži? Ne, tam není vidět nikdo. Aha, tam je dole, je, BDS psycho. Bez tak vyletí svarmíci, no jo. Zajímají. No. Za chvíli se jich zbavím a tady mě čeká co. To samé. So big. So angry.
That hurt? Tak. Queen. Tam byli malí peckové, ještě tam vyleze něco velkýho. Jo. To co hodně velkýho. Trošku sprintování, jako... Aha, dobře, tak to dává damage jako svině. Nabíjej. Já to minu. Boha. Já to RPGčko vyhodím, to je úplně k hovnu. Je ta zbraň. Bím v případě totálně ničemu. A užijte si granát. Jo, mi ubírají štíty. Nepoleze ta bestie znova od nuly, co? Ne, už tam číhá. Samozřejmě, že to minu. Damage 0-0, nic. Zlatá sniperka. Nothing like a challenging kill. Ještě. Jo, tady je. Mrňus. Měl z ní něco ještě vypadnout, nebo? A, tohle. Jo, tohle. Já. Tohle je všechno a... Bait and switch. Takže na ty bose budu fakt používat jenom tu sniperku. Ten raketomet je fajn, ale očividně mi s ním ta střelba se nelíp až Borderlands 2, nebo jestli tam má větší účinek, nevím. I to je možný celkem. OK. Tak, to je
Tady dolů a doleva. Minus. Máš. Aj, kvína. Toto jsou ještě těla. Spirant kvína. Minus. Kde jste? O, tady je. Skáčeš. Minus. Minus. Dohledy. Aha, full inventář. OK. To není dobrý. To je ten King. Ty starej se tam od toho. Kupej se tam s ním, tak to je mama. Já si to tady můžu aspoň pěkně ze zadu kuchnout. Tak, ty skap a s tím. Space drop, ano, drop. Plný. Tak, co tu máme pěknýho? Davaj. Ne. To je všecko. A. Špica. Ty. Sem, tak tu máš. A můžu zpátky. Kajda. To není, ne, už to není žádný quest, a to je oboje do rastu na odevzdání. Tak pryč odsud. Královna s králem. Smrt je zastihla. Jauaj. Bedes, jo? Tam bedes vydržel míneš King, upřímně řečeno.
Dávaj. Tak, na BD se docela easy. Překvapivě. Tak šup. A vyčistíme inventář. To je good idea. Tak to je fakt nice damage. 9x77. Tři to nic. Taky slabý, modré to nebrat. Aha. Čili 481. To je on čo. Takže 9x77, 12x102, takže moc no. Tím pádem. Tak. Prdáno uvolněno místo. Tak, šup. Auto tu není. Zavoláme nové. Tak. A odevzdání je oboje na jednom místě. Tak. A cesta bude jednodušší kama. No, přes most. Jak to vidím, tak to je přes most. Tak. A další dva questy hotové. Questy splněné, odevzdáné. Dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Hodnoťte, komentujte, nezapomeňte dát odběr. Tady to pro dnešek zapíchneme. Já vám děkuji za zhlédnutí a na viděnou zase u dalšího videjka.